Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jaké společnosti nám budou ukazovat své výsledky a to právě od pondělí 13. 11. roku 2023. Ty nejzajímavější společnosti už nám pravděpodobně své výsledky ukázaly, už opravdu z těch pro mě známějších men minimálně na ten příští týden tady těch společností moc není, ale nějaké zase minimálně jednotlivé společnosti, jednotky známějších společností tady tedy ještě jsou a jsou to i společnosti, které buď jsem o nich uvažoval, že bych je do portfolia zařadil, případně je právě ve svém portfoliu mám. Rozhodně vám budu vděčný, pokud i vy napíšete zda na některou z těchto společností, na které se podíváme, na náš tradiční screen ze stránky Earnings Whisper, zda některou z nich máte ve svém portfoliu, případně zda ji sledujete a proč byste ji do portfolia zařadili, případně proč ji vlastně v portfoliu máte. Já se asi nejvíce těším na to, že nám konečně začnou více zveřejňovat vlastně své výsledky a hlavně tedy to, co nakoupili známí investoři a na to rozhodně chci udělat taky video, protože je to pro nás zajímavé, zda v současné době, nebo v minulosti teda, protože to jsou data za třetí kvartál, zda nakupovali nebo prodávali případně, co nakupovali, zde jsou tam nějaké nové společnosti, které třeba vůbec neznám, jako nějaký zajímavý námět se minimálně na danou společnost podívat. Samozřejmě nic od nich není investiční doporučení, oni Mohli něco koupit v třetím kvartálu, teď už to může být dávno třeba prodané, to bohužel nevíme, ale může to být skvělý námět, že nemusíme hledat nějaké zajímavé, třeba menší společnosti a můžeme se na to podívat, udělat si vlastní analýzu, vlastní názor na danou společnost a případně se na ní podívat nebo si říct, proč ho vlastně kupoval. Mně přijde ta společnost prostě neúplně ideální. Takže pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat na náš tradiční screen ze stránky Earnings Whisper, kde se podíváme na výsledky těchto společností za třetí kvartál roku 2023. Takže já věřím, že to bude i stále něco zajímavého, protože nějaké jednotlivé společnosti tady ještě známé podle mě jsou. Začínáme tedy v pondělí před otevřením trhu a vidím tady z těch známějších společností minimálně tedy pro mě společnost Monday.com, potom tady vidím společnost Tyson Foods, kterou jsem mi uvažoval, že do portfolia zařadím, nakonec jsem si vybral jinou společnost ze sektoru vlastně potravinářství nebo tedy farmářství, ona je spíše ze, ze sektoru vlastně potravinářství nebo tedy vlastně denní spotřeby a potom z těch známějších společností už tady nic nevidím. V pondělí po uzavření trhu tu z těch známějších společností bohužel neznám ani jednu, ani jednu z těchto společností. Nestadují možná někdo z vás něco ano, tak rozhodně napište potom dole pod video do komentáře, podle mě zajímavější to začíná právě už od úterý, kde se výsledky bude ukazovat společnost například společnost The Home Depot, kde rozhodně to bude zajímavé. Tímto společnostem se neúplně po výsledcích dařilo, ne samozřejmě jenom této společnosti, ale společnostem z tohoto sektoru, jako je Walmart, Loves a další společnosti. Dále tu společnost C. Potom tady vidím společnost Canadian Solar a další společnosti. V úterý po uzavření trhu, tu bohužel s těchto společností neznám ani jednu, ani jsem se tady na ně nedíval, zda je tu nějaká známa společnost. Potom ve středu vlastně další společnost ze stejného sektoru jako Home Depot, je tu společnost Target, ta sice nedělá to stejné, nebo nepodává stejné zboží, ale vlastně ze stejného sektoru, společnost Target, dále společnost z Číny, společnost JD.com, potom tady vidím společnost Zim a asi je všechno, možná tady ještě je tu společnost Fiserv z těch známějších společností. Potom ve středu po uzavření trhu tu pro mě asi nejzajímavější společnost je společnost Cisco, kterou dokonce mám i ve svém portfoliu, i se se mi zdá, na začátku roku 2023 přikupovala, protože se mi zdá, že pěkně vyklesala, dokonce ta dividenda byla už i přes 3%, tak jsem si říkal, když jsem neměl co vlastně nakoupit, tak jsem nakoupil tuto společnost. Potom z těch známějších společností je tu společnost, co se týká kybernetické bezpečnosti nebo ochrany, je tu společnost Palo Alto, o které se i zmiňovala dost paní se mi Cíchová nebo Píchová z Cirusu, nejsem si teďka jistý, omlouvám se tedy, ale rozhodně zajímavá společnost. Já jsem přemýšlel nad tím a jsem chvíličku měl ve svém portfoliu ETF, které se právě zabývá kybernetickou bezpečností. Nakonec jsem se rozhodl pro jiné ETF, a to ETF, tedy celosvětové, a to ETF jsem vlastně s nějakým mírným ziskem prodal. Když se půjdeme dále, tak ve čtvrtek bude mít výsledky společnost Alibaba, kterou jsem vlastně mírně za těch pouze 29 dolarů v pátek vlastně nakupoval. Je to pro mě rizikovější společnost, takže uvidíme, co s ní bude po výsledcích. Rozhodně jsem na to zvědavý, protože i minule ty výsledky vůbec špatné nebyly. Podívali jsme se přes 90 dolarů, ale potom zase po nějaké době za ty tři Měsíce jsme zase klesli právě těm 80 dolarům, takže uvidíme, co tady bude. Kdyby to náhodou kleslo pod 80, možná bych zvážil právě nákup za ten zbytek, co tam ještě mám, ale samozřejmě sleduji i jiné rizikovější společnosti. Další z těch známějších společností je společnost Walmart, opět vlastně stejný sektor jako Target a Home Depot. Potom další společnost a tu společnost Macy's, kterou jsem taky měl ve svém portfoliu a tu jsem prodal s velice pěkným ziskem, jestli to bylo přes 100%, možná i přes 200% v jednu chvilku, to dokonce bylo, se mi zdá, ještě více, protože ji nakupoval vlastně na no, skoro úplný pan Křetínský, já jsem z toho přečetl článek, jak jsem ji koupil taky, bylo to samozřejmě dosti rizikové, protože tato společnost vlastně taky byla skoro v krachu, protože má obchodní, nebo neobchodní obchodní centra, ale pronajímá si a potom prodává vlastně e, oblečení a bohužel tyto obchody byly samozřejmě zavřené. Potom ještě z těch známějších společností ve čtvrtek, před otevřením trhu, to je vlastně asi všechno. Potom ve čtvrtek po uzavření trhu, tu z těch známějších společností znám asi spíše jenom společnost GAP, dál tady tedy nevidím nic, ani neznám a v pátek tady z těchto společností bohužel ani jednu neznám ani jednu z nich nestadují. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte. Moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište pod video do komentáře. Rozhodně napište, zda některou z těchto společností budete sledovat, případně, kdyby ji vyklesla, zda byste ji nakoupili a za jakou cenu byste danou společnost nakoupili. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, a tož vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.